Ahoj lidi, dneska jsme u takového netradičního videa a dneska jsem vám chtěl říct, že mě smazali YouTube kanál. Tady tento kanál mě smazali, tady máte ten kanál a já jsem si řekl, že budu točit na tento a mám tento kanál, takže můžete ty klidně tady hodit like s odběrem a to a tak a já už moc vám děkuju za podporu, že jste hitli 29 odběratelů. Já vám za to moc děkuju. A jo, otvíral jsem vajíčka a tohle mi padlo. 4 hugeové mi padly, 3 tyhle jako by 5, ale já jsem dal jednoho kamošem a tyhle 3 jsem otevřel. Jo, a jeden peacock mě taky padl, já mám poslední gift a padl mě peacock, takže tak. A tak. Takže mi padlo. Jo, tohle je můj fanoušek. Tak mu dáme trade. A tak. Tady napíšu točím. Na kanál. Jo, takhle se jmenuje na ten kanál. Pudl 92. Počkat, jenom druhý. Tak napíšu tak, čau. Tak, takhle. Čkancu, takže tak. A tyhle 4 hugeové mě padly. Takže už aspoň nejsou chudej. Aspoň 4 huge. Mně to bohatě stačí. Třeba, že by padl další peacock. A tak ne, to je jedno. Takže takhle. A tak. Takže já bych byl rád, kdybyste tady fakt zahodili ten like, odběr se zvoničkem. A dáš poz huge. No. Počkejte lidi, já to tady stopnu, já se to s ňou vyřeším, jo. Takže já to tady stopnu. Tak jo lidi, už jsem to dořešil. A my můžeme se v tomu vrátit. Takže mě teda zmazali ten kanál. A mám tento místo toho a budu tady točit jako takový ty videa opakovaný. A ještě mám 22 bilionů gemů. Mám teďka rap 354. Ale takhle prostě budu tady točit na tento kanál videa. Už nebudou vycházet z toho jako jinýho, ale jen to mi možná posílá. Už nebudou vycházet, no něco mi poslala. Je tak na video 250 milionů. Děkuji moc. Děkuji moc. Napíšem. Počkejte, já to napíšu a ozvu se vám. Už jsem tady. A takže tak. A počkat. To je další fanoušek. Už jsem. OK, už jsem, díky. Tak. Odběr a už jsem ti dala odběr. OK, díky, moc ti děkuju. Tak a tohle asi jako prostě jsme se k tomu vrátili, smazali mi kanál. Budu točit na tento kanál a nevím, co mám říct. Ti dala 1,5 bilionu. OK. Asi dohromady. Díky. Takže mý fanoušci staří, určitě tohle sdílejte mým kámošům, svým kámošům, všem, aby to všichni věděli. A tak. Aby se to stalo všude. A tak. Aby se to dostalo všude. No. Ať to všichni ví, ty starý fanoušci to víjou, že jako budu ještě točit, ale nejenom na jiný kanál. A tohle už by mohlo být všechno. Zároveň tady je soutěž máme 22 bilionů, takže mi to nevadí. Dáme soutěž o 3 miliardy gemů na uvítání. Takže stačí do komentáře napsat váš nick v Robloxu, dát like s odběrem a se zvonečkem a někdy tak
A vám to napíšu do komentáře, kdy bude vyhlášení, tam máte takové překvapení. A já už se s máma asi budu loučit, protože už nemám nic říct. A já se takhle ještě rozloučím s Judem a mám mě zamčený, aby se mě nějak neztratil. A já se takhle, a ještě jsem se pověnoval iHatchet, protože jsem si je otevřel sám. A já už se takhle s váma loučím, s Judem, takže já už se s váma loučím. A zatím ahoj.